Takže čo si zdraví vás opět na svíku nového videa na mém kanále. A rovnou dneska jdeme do akce, protože jsme fakt drsní. A jdeme rovnou do akce. A okamžitě tady jdeme vyhrát Get Downy, jedny aspoň, nebo rovnou 4, to je jedno jako, jo. Ne. Samozřejmě dneska jsem to udělal takhle, jsem to chtěl udělat takhle akčně. Vážně jsem pro vás teďka trénoval, jo, ty Get Downy, vážně jsem trénoval. Aby, nice, aby jsem to aspoň trošku uměl. Aha. Tady vidím dva, takhle se jdu, tři vidím. Tak, ten jump boost už odezněl. No, přemýšlím, jestli se k němu vůbec dostanu. Čili takhle. No, tak takhle jsem se vůbec nepohl. Vyskočím. Parádiška. Ano, dostanu. Tak. Ne, to jsem. Tak, hopky. Tak, a mám hned další kolníky. Super. Jak říkám, vážně jsem teďka hodně trénoval. Aby jsem jako nazbíral aspoň těch 500 coinů, protože to je fakt jako u mě. Protože to je fakt u mě dost, myslím, že jsem byl možná i první. Hle, ta Anetka už z Česka, no Anetka z Česka. Ta Anetka už, jak tak vidíme dole, takže to ani nemá cenu, si myslím. A hnedka padat. Teda jestli není blbá úplně. Hop, teda se nezabije. Lol, ona se fakt zabila. Aha, Tak nic, no, tak jako dík, neříkám, že jsem, jako, že nejsem rád. Protože já mám takhle pak víc času si sebrat moje koníky. Šup, ty ještě nemám a už se přivlastňuju, co? Takhle to dělám ze všem. Tak, super. Teďka přemýšlím, jak tady se vyhnout pádům. Tak, super, ještě jeden. Hop, a teď další koníky. Já nevím, jako mi se zdá, že teda občas jako na ty koiny nemám vůbec, že na ty koiny nemám vůbec štěstí. A jako většinou to je i pravda, popravdě. Ale už je minus 9, to je frajer. Tak to ani nemá cenu stát, že se nezabije. No umři, prosím. No, vyhrál. Ale já bych sem pak jako skočil sem. Pak sem. Pak tady ty a pak bych šel dolů. No nevidí, takže hned po první mapě máme kolik coinů? Máme 520. 520, kolik? Nevím. Jsem to totiž špatně viděl. No nevadí, já si myslím, že to je naprosto super. Ale to má tolik coinů. O, to jsem přežil. Přežiju? Ne, to jsem už nepřežil. No, moje chyba, to jsem mohl vypočítat, takže já jsem strašná lama. V Get Downu jsem fakt jakože špatný, strašně moc špatný. Ale je to už hned video, jako je to video už hned druhý, takže to jsou už šest, to už je moje šestý video z naší série miniher. Mě jakoby ty minihry strašně baví natáčet, protože prostě je to sranda. Opravdě je to sranda. Proč tady skákat, když můžu udělat tady to, že? Hop. Tak, super. Ještě nějaký coiny, protože já tady žádný nevidím. O, jedy jsem viděl. Čekat. Tam byly. Ale jo, na 100%, že tam jsou. Ale já si pro ně nezajdu asi, protože tady... Já si myslím, že tady dokážu najít ještě nějaký coiny. Ale tam ten, co na začátku měl hned 4 nebo 3 u sebe. Wow. To byl extrémní lucker. Tady to sebrat. Ne! Paráda. Tak sem bych se asi nedostal. Takže si zajdu sem. Hele, mám to zkusit? Já to... OK. Tak tady to byl extra fail. Já jsem se snažil jakože nějak tak doskočit. Ne úplně na poslední blok jsem chtěl vyskočit, ale nějak to nevyšlo. Takže moje odhadovací schopnosti jsou vážně nulové. No, nulový nejsou úplně, ale jako jsou špatné. Ale tam vidím. Oh, tady další zlatý.
ke mně. Ty to doskočím, že jo. Paráda, tady jdem ten, já jsem ten zlatý. Já ho prostě... No, tak to jsem si teda pěkně zkazil, máme teda 700 korun na druhý mapě. Není to tak špatný. Jakože u mě to je špatný. Protože já dám normálně třeba 5000, jo, ale... dělám si srandu. Samozřejmě si dělám srandu, že nevím, kdyby tady dal teda 5000. Jestli tady někdo dal 5000, až to napíšu do komentáře, ale stejně mu to věřit nebudu. Minimálně kdyby mi natočil video, protože to se snad nedá, ne? 5000. Pojď, paráda. Pojď, to jsem nechtěl popravdě takhle skočit, ale... Pojď. Ne, tu jsem ho... Ne! Když tady bylo třeba 120 coinů úplně zdarma, teď máme jenom 700, mohla jsem mít třeba 800, pane bože, proč? No nevadí se, teďka dáme nějak 900. Tak, tady se jdou všichni, tak já jdu sem. No, a hned se to vyplatilo, tady mám hned jeden coin. Ne, jsem špatně vychytal. Ale nevadí. Nevadí. Co, já jsem to nesebral? Aha, no. Tak to je nějaký bug, nebo co? Tady si čekáme tam zlatý koviny. Hele, to vidím rent. Dia. Nevím, jako, občas to dia vyplatí jakože i hantit. Protože tam může být třeba 200 koinů, jo? A to už je wow. Asi 200 koinů, co sbíral já na začátku. Když jsem to začínal hrát a to jsem měl celkově 200 koinů. Tak přemýšlím, jak tady mám skočit. Hele, takhle. Tak tady to jsem si teďka si zkazil. Počkej, já zkusím jít takhle sem. No to víš, že jsem si to zkazil. Ne. Já tady hantím. A nakonec je... Nebudu mít, a možná jsem je mohl mít, A to už je minus 41, takže já se musím rychle našetřit. Aspoň, ať mám těch 900. Wow, ale je docela jako, to pro mě je teďka... Takový, že jsem se to aspoň trošku teďka už naučil, protože když jsem začínal hrát, tak jsem měl maximálně 300 a s tím jsem jakože vyžil, jo, s tím to vyžil. Prostě jsem si nekoupil nějaký ty, jak jsem říkal, prostě jo, ledrový věci, nějaký dřevěný meč a jako let's go. A říkám, bylo to docela hard, ale tady vidím pár těch koinů. Prosím, ne. Jo, aha, tak všichni jsou dole docela. V pohodě, takže nemusím nějak řešit. Pojď, paráda. Parádíška, teď to seberu ještě. A to se vážně nebojím. A teď tady mě asi jeden chce hantit. No zkus to. Já bych to nedělal, hošánku, dělí. Dělal bych to ve tvém zájmu. Paráda. To jsem si myslel, že už nedoskočil. No, škoda těch coinů, jak se mám ještě dostat? Už nějak, no. To jsem mohl mít hodně coinů. Nevadí. OK, tak já si skočím takhle. Tu jsem mohl. Nevadí, mám kolik? 1000! Oh, nice, to je docela dobrý. Já si myslím, že to by se mohl si i koupit třeba něco. Aspoň třeba nějaký ty diamantový ty věci, no. A 1000 je super, si myslím. Už to skákal, ne? Ne, on umřel. Lol. Škoda toho brácho, no. Já to zkusím, hele. Nice. Jenže my jsme teďka měli docela healy, takže jsme to nepotřebovali, ale tak. Why not? Když je to zadarmo, tak proč ne? Tak, jsem si vzal tu bezpečnější cestu. Tak. Ups. Tak tady to jsem pokazil já. Jinak, co jsem tady psal na lobíčku, jak jsem se tady bavil, tak tady je hodně Čechů, takže možná to bude zajímavý. Možná mi dokonce i budou nadávat, kdyby jsem náhodou třeba někoho zabil.
Tak jakože jenom náhodou. Protože já jsem v PvPčku strašná lama. Ale tady to ještě chytím, že? No, paráda. No. To druhá nebo třetí, nebo jaká mapa? To je třetí nebo druhá? A tu už se nakupuje, super. Takže my máme dohromady 1100 coinů, 170. No, takže samozřejmě full dia. Koupím si asi za dostat tohle a tohle. Tak, pak si koupím tohleto, 6 jablíček. Tady to a pak si koupím ještě... Ne! Tak paráda, a už teďka jdu hnedka. Jdu enchantovat. Tak to se nevyplatí, tak počkej. No, ale už to začíná za 50 sekund, takže to snad stihnu. Mně strašně trvá, než si, já vím, že jsem teďka na tom čas plit. Mně strašně trvá, než si nakoupím. Sharpness 1, to nechci. No, Sharpness 1, ne. Tak, počkejte, rychle. Sharpness 3, paráda. Ne, nekoukej na mě. Mě to irituje. Ještě jiný Protection! 20 sekund. No já tu vezmu to Protection 1 normálně. A ty Protection 1 už budu brát. Show. No a ty docela úplně zbytečně. No super. Tak, super. No, já si myslím, že teď jsme se jakoby docela hodně dobře oenchantovali. No, hodně dobře úplně ne, protože jsem mohl se na tom mít hodně líp, ale to by se musel mít víc coinů, třeba 1400. Tak to by jsem si fakt nakoupil už jako ty dobrý enchanty za 30. Jenže bohužel, no. Hele, takže tady už jsou mrtví, tady už pomalinku umírají. Takže už jsme už jenom teda 6 hráčů, super. A doufám, že to nebudou nějaký extra dobrý. Ale tam vidím jednoho. Ale dva diamantáky. Já si, nevím, jestli se k ním chci úplně přidat. Na to nemám fire aspect. To je velká škoda, to jsem tam mohl sehnat ten fire aspect. A oni ho nemají taky, jak tak vidím. Hello. Lol, tak ty máš dobrý mečík. Lol, nech mě bejt, hoši. Já jsem stay bugl, ne. Ne. Tak to snad ne, to je ty jeden, pojď sem. Ty kulišáku. Pojď sem. On má. Paráda, díky za záchranu. Okamžitě se na sebe vrhněte. Víš, no pojďte, zabijte se takhle, navzájem. Ne, na mě, choďte. Tak, super. Lol. Ne, já jsem se chtěl prohlídnout. Ale ne, ne. Tak vidím, jak tady mám. Diamantáky, ne. Wow, tak tady to je epický souboj, já si myslím. Tady to chci zničit, fakt. No, pojď sem. Ne. Ne. Kde je? Pojď sem. Jak se jmenuješ? Tě nevidím. Potřebujeme, tě zabiju. Já si myslím, že já jsem to nejlepší, takže... Pojď! Mě neutečeš! Já jsem mistr v běhání, pojď sem! Co se mohu dát, že? Pojď! Ty pojď sem? Co s tou myslíš? Ty jsi mrtvej už předem! To si vůbec nemyslí, kamaráde. To jak jsi udělal. Bíjte se navzájem, díky.
To je vážně epický souboj tady to. A teď to bude teda asi jenom jedna hra, protože jak to vidím, tak to trvá docela dlouho. Že my se nikdy navzájem nezabijeme. To jako minimálně oni mě zabijou, no ale... Toto mě... Tady, na to mě se fakt zajímá, kdo tady to bude vítěz. Jestli tady to vyhraju, tak o sobě můžu říct, že jsem fakt nejlepší. Fakt nejlepší, protože je absolutně, ne, jakoby... Netuším, jak tady to přesně vyhrát. Oh, tady to, takže tady on má teďka v plný ty hýly. A já tak jdu zezadu. Pojď sem, otoč se, otoč se. No, otoč se. A tady ten fakt zbabělý, tady to utíkání, jako já si myslím, že nemělo by se vážně utíkat, i když já utíkám sám, pojď, zabiju tě. Pojď sem. Přísahám, že ho zabiju. A tak, no bouchni do něj. Když oni jsou kamarádi, nebo co? To jsou kamarádi. To byl nějaký kamarádi, no kolik mu zbylo? 4, no. No okej, okay, takže já si myslím, jako, to je docela zbabilost, oni jsou nějaký kamarádi a prostě týmujou. Já si myslím, že tady to by mělo být i zakázaný. Jako neříkám, jako, kdyby, no ale jako, když prostě okolo sebe jde, tak projdou, nic si neudělají a prostě utečou. Nevím, jestli jsou tu kamarádi, ale myslím si, že tady to hodně zbabělý. No nic. Já si myslím, že tady to video se docela povedlo, protože jsme sbírali hodně coinů a pár lidí jsme zabili. Teda myslím, že jsme někoho zabili, nejsem si jistý. No, takže... Já se s vámi pro dnešek loučím, u dalšího videa zase uvidíme a čau čau.